že vyšel. Dobrý, dobrý, už je, už je, už je. A dost není temnej té. Jo, pak nám řekni, do jakýho strongholdu jdem. Oh shit, ty vole! Lazy, pospíchej! Dostanu kerote, jsem mrtvej, jsem mrtvej! Experience. Počkej, ona mě bude na celou dobu, ne? A tohle může projít, ten kámen? Snad jo. Jo, takhle, ale já myslel, jakože prošel tento stone. Tak počkej, já teďka ničím a... V pohodě. Zdravám, zdravám. Nevidím. Netrefí, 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 netrefí. Pomoc, please, pomoc. Zdravím. No, no. Ne. Dobrý, dobrý. Našel backup. Jde po mně? Jo, jde po mně. Já prostě afkuju. Já hukli. Vždyť jsem afkoval, jak mě může zabíjet. No! A tě vycítil. No, i tak. No, tak vyhlíni, pojďte za mnou, vole, je tam fakt... Pada? Je tam, že? Nebo on je... To jsem zasekl dole. Jdem in? Jako spadlo? Okay. Jo, vlastně, no. Já jsem zapomněl, že takhle funguje. Tak se vracím. No, však stávej se mi koholala, bude z tebe fiala. Tady je Hoglin. Ahoj. Proč hodím? Proč hodím, když já jsem... Jo. Okay. Hej, dá, my to zvládli. My to zvládli. Já běhám. Ej, dám teď ty. Jo, no! Jo. To prostě je hitní hodina. Já si ho vezmu, jo, na starost. Asi. Tím pádem. Jo. Jak jakože mi zašel srdíček, to maláš. Tak jo. Tam jsem měl meď a říkám, dobrý, mám šest srdíček, to mi se nezabije, ne? Já prostě ho hitnu a půjdu, ne? Maláš. Tak jako 1386. Jo? Je to. Maláš. To je tak maláš. Už sám, já reálně nic nemohu udělat. Jo jo. Vole, já nemám blok, takže teďka čekám, než se to zahýlí. Ok, tak... Tak jo. Tak to má ta. Jak je Prifin první? Je Prifin první. No. Au. Já nemám jídlo kerota. Dej mi jídlo kerota. Nemám. Že se to ani nehytlo. Je to tam, hoši. Tak, a to zmáčknu, to tlačím. A tak bychom dělali jako reálně poslední advancement. Ty děláme poslední. Už jsem ho viděl, jak prostě lehne.
Pozor, bude střílet ten zvuk podle mě za chvilku. Nebude. Ne, nikdo z nás nemá. Jo, padaj. Holy shit. Ne, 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 ne,